Vážení diváci, posluchači, vážená poroto, vážení profesoři a milí kolegové studenti. Položili jste se někdy otázku, jakým způsobem se mohou mladí lidé zapojit nejen do veřejného dění, ale i do politiky? Já si tuto otázku položil. Jmenuji se Jan Karmazín. Jsem studentem 3. ročníku gymnázia Zastávka u Brna a vypracoval jsem středoškolskou odbornou činnost, která právě problematiku mladých a politiky řeší. Svoji práci jsem pojmenoval jako politika očima mladé generace a jejich integrace v mládežnických organizacích a dejme mladým šanci rozhodovat o jejich budoucnosti. Nejdříve bych začal těmi cíli, které jsem si vytyčil před napsáním samotné práce. Ty samotné cíle se navzájem velmi prolínaly a vytvořily takový jeden velký cíl, tedy vlastně přinést mladým lidem možnost účasti tedy v politice a veřejném dění. Ty jednotlivé dílčí cíle potom byly zajistit a zjistit ten vztah mladých lidí k tomu veřejnému dění a k té politice, jak to tedy je. Také skrze tu práci jsem si vytyčil, abych zvýšil to povědomí o mládežnických organizacích v České republice, co to je a jak se mladí lidé mohou angažovat. A jistým způsobem ten jeden z hlavních cílů bylo to, aby mladí lidé měli motivaci, abych jim ukázal, že to má smysl zapojit se nejen do veřejného dění, ale do politiky. Práci jsem rozdělil na dvě stěžejní části. Na část teoretickou a na část praktickou. V rámci teoretické části, kdy jsem si načítal, ať už to knižní, tak jiné zdroje, to shrnul do takovýchto 4 částí, kdy jsem rozebral ty obecné vztahy mladých k politice a veřejnému dění, jaké problémy musí mladí lidé řešit a jak tyto problémy můžeme vyřešit skrze politiku. Dále, jaká byla a je současná participace té mladé generace, to, jak se zapojují a ovlivňují tedy veřejné dění a politiku. Poté jsem také zahrnul a shrnul, jestli jsou nějací mladí kandidáti, kteří se vyskytují na kandidátních listinách, do jaké míry a jak se mladí reprezentují, pokud tedy vůbec v politice. No a také jsem nezapomněl směřovat k té stěžejní problematice těch mládežnických organizací v České republice, kde bych chtěl, aby se mladí lidé angažovali, tak jsem rozebral díky stanovám i tuto problematiku a poskytnul i porovnání s ostatními zeměmi, které sousedí s Českou republikou, abychom viděli, jaké je to zapojení i v sousedních zemích. Než se posuneme dále, tak bych ještě rád tedy definoval, které mládežnické organizace tedy rozebírám. Rozebírám mládežnické organizace těch politických subjektů, které se za poslední 2 volební období vyskytly v Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky. Proto zde nenajdeme ani mladé zelené, ani mladé motoristy. Praktická část přináší kombinaci kvantitativní a kvalitativní metody, tedy dotazníkového šetření a rozhovoru se zástupci. Kombinací docílím toho, že udělám hlubší analýzu právě té problematiky. Pokračujeme na ty jednotlivé metody. Kvantitativní metodu jsem rozeslal do celé České republiky. Ze všech krajů mi přišel alespoň jeden respondent, kdy největší zastoupení mělo hlavní město Praha a Jihomoravský kraj. Co se týče samotných organizací, zde byl nejpočetnější odpovědi ze strany mladé ODS. Naopak byly zde i 2 subjekty, které se i na základě rozeslání dotazníků nezúčastnili. Tak v první části jsem se ptal na věk a pohlaví, dále na to, do jaké organizace daný respondent patří a kam by se zařadil na politickém spektru. Mimo to jsem také zohledňoval vzdělání, status a lokalitu. Tyto 3 jednotlivé body jsou důležité pro pochopení toho, jak je to třeba napříč naší zemí z pohledu toho, jak to vidí teda ti mladí lidé a i také z hlediska pohlaví a věku, jak se to tedy liší. Druhá část se zabývala tím, jak mladí lidé působí v těchto organizacích,
jaké tam tedy mají postavení, proč vůbec vstoupili do této mládežnické organizace, jak dlouho tam jsou a jaký je tedy jejich vztah k politice. Když bychom se podívali na nějaké výsledky, za zmínku stojí zde, že většina respondentů byli muži a co se tedy týče věku, tak respondenti se nejčastěji pohybovali mezi tedy 19 až 25 lety. Zde bych vypíchl, že většina respondentů odpovídala z větších měst, ať už to tedy okresních nebo krajských. Zajímavé také bylo zjištění, že většina jsou studenty vysokých škol a univerzit. Pokud se podíváme také na některé výsledky té druhé části, zajímavé je zde číslo, že většina členů je členy v rozmezí 2 až 4 let. Či zde velmi zajímavé rozuzlení toho, co vůbec bylo příčinou toho vstupu mladého člověka do politického subjektu, kdy většinu hlasů získala vlastně touha přinést změnu a ovlivnit tedy tu společnost a získat tedy nějaké zkušenosti. Jsem se i v rámci své třetí části dotazníkového šetření dával respondentů na takové ty klíčové problémy a otázky týkající se právě těchto problémů. Vypíchl bych manželství pro všechny, klimatickou krizi či například přijetí eura. Samotné výsledky byly také zajímavé, kdy vlastně až 70% respondentů souhlasí s přijetím měny euro v rámci České republiky. Taky velmi kladně se staví respondenti k výroku, že manželství by mělo být pro všechny. Jak jsem avizoval již dříve, tak pro ideální bádání a hlubší poznání bylo vhodné zkombinovat tedy předchozí kvantitativní a teď i tu, o které budu hovořit, kvalitativní metodu. V rámci kvalitativní metody jsem využil tedy rozhovoru se zástupci těch organizací, které byly ochotny a našly si na moji práci čas. Byly to tedy následující organizace: Mladí konzervativci, Top Team, Mladé pirátstvo, Mladí starostové a nezávislí, Mladí lidovci a Mladá ODS a jejich předsedové, potažmo zástupci. Rozhovory probíhaly na základě předem připravených materiálů, které jsou možné k nahlédnutí v přílohách. No a na závěr se pojďme podívat, co jsem tedy přinesl touto prací. Jako výstup považujeme také samotnou práci, ale pro mě bylo také klíčové, aby se tato práce a informace z ní dostaly co k největšímu počtu mladých lidí, proto jsem tedy vytvořil informační letáček a webové stránky. Informační letáček velmi zkráceně informuje o tom, co jsou to právě mládežnické organizace, jakožto prostředek pro realizaci právě mladých lidí ve veřejném životě a politice. Obsahuje tedy odkaz na samotné webové stránky, kde tedy mladý člověk nalezne jakési shrnutí, výňatky z práce, samotnou práci, možnost odkazu právě na rozhovory s těmi respondenty těch mládežnických organizací, s těmi předsedy, s těmi zástupci, no a další užitečné informace, co by měl člověk vědět o veřejném dění. Tedy, abych to nějak shrnul, tak jsem se s touto prací snažil upozornit na to, že v mladé politice u nás v České republice je velmi malý počet lidí, třeba například v porovnání se sousedními zeměmi, jako je Německo. Snažil jsem se poskytnout unikátní náhled právě na fungování těch mládežnických organizací, ať už to tedy tou kvantitativní i kvalitativní metodou. Jsem touto prací motivovat mladé lidi ke vstupu do mládežnických organizací a realizaci právě ve veřejném životě a politice, k čemu právě slouží ty zmíněné webové stránky a ten letáček, který umísťuji do těch škol nejen na Jižní Moravě. Já děkuji, že jste mi věnovali svůj čas a budu se těšit někdy třeba na mých webových stránkách. Na viděnou.